Dnes nějak válím. Budete koukat, hoši. Tak dobře, jenom válej, Donny. Dokážeš-li to? Není to jen sen. Když o 20 minut pozdě, co to kurva je? Theodor Herzl. He? Stát Izrael. Dokážeš-li to? Není to jen sen. Co to tady furt plácáš? Ta přepravka, tak co to máš v té přepravce? Cintin pes, šílený čoko. Nemůžeš ho nechat samotnýho doma, jinak okouše nábytek. Cynthia a Marty jeli na Ty Havaj. si toho čokla přivedl sem na bowling. Přivedl na bowling, nepůjčil jsem mu boty, nepozval jsem ho ani na pivo, ani nebude hrát místo tebe, Jude. Chtít po mně, moje bývalá stará, abych jí hlídal jejího čokla a jela se čupčit někam do Honolulu, vysral bych se na ní. Proč ho nedá do útulku? Za prvé, Jude, nemáš bývalou, a za druhý, tohle je výstavní pes, dokonce z papíry. Za třetího nemůžeš dát do útulku, dostane tam stres. Hnusnej pes, hnusný papíry. Já si přešláp! Je mi líto, Smokey, ty si přešlápnul. Hovno, napiš mi 8, Jude. No tak pardon, napiš 0, další kolo. Kecáš, Walter, napiš mi 8, Jude. Smokey, to není Vietnam, ale bowling má pravidla. No tak, Voltre, Smokey trochu přešlápl palcem, je to přece jenom hra, ne, nech už to být, ano. Tady hrajeme ligu, jde o postup do dalšího kola, nemám snad pravdu? Jo, ale... Nemám pravdu? Ne, já nepřešláp. Dej mi fix, Jude, píšu 8. Smokey, příteli. Žádaj si tu o malé. Hele, ne. Napiš si za tu hru 8 a bude tě to bolet. Ale to... Budeš pod trnem. Jude, je to tvůj partner. Proč se celý svět zbláznil? Jsem tady jedinej, kdo nesere na všechny pravidla. Napiš si 0. Hele, volaj Poldu, schovej si tu bouchat. Napiš si 0. Voltre, schovej si to. Myslíš, že si dělám prdel? Napiš si 0. Dobrá, takže je to 0. A ty se klidně poser. Hrajeme na úrovni.